Rychle se mrkneme na Facebook, protože těch otázek podle očekávání na vás přišlo dost, tak jenom navnadíme lidi, protože zbytku se budeme věnovat po zápase. Ale teď je tady jedna výborná. Je nějaká šance, že se složíte na Baník a koupíte ho? Myšleno vy tři plus Pavel Kubina a další ostravští srdcaři. Ptá se Marek Máčala Ton. Tak otázka, je to pěkné. Já si myslím, že v momentální situaci je to nereálné, prostě Baník má problémy, jaké má, ale ono člověk nikdy neví. Já si myslím, že ti kluci, kterým na tom Baníku záleží, jak to bylo zmíněno, jestli jsme to my tři, nebo jestli je to Pavel Kuba nebo další, tak určitě jim to není momentálně jedno ten stav, ale říkám, pokud mluvím za sebe, momentálně je to nereálné, ale člověk nikdy neví. No tak Novak Djokovic, to je téměř dokonalý imitátor. Bavil vás někdo takhle v šatně? Imitováním, ať už třeba hlasovým napodobováním trenéra? No neříkejte, že to nejelo. Já vím přesně kdo. No tak jde. Svěrky byl nejlepší bavič. A koho umíš? Ne, nikoho ne. Ne, pojďme do toho. Já bych nerad někoho tady to urazil. Ne, vůbec. Tak jako nějakou srandu jsem dělal, ale není to nic, co by bylo nějak extra. Tak jak to bylo, ne? Tak Vaškovi se do toho nechce, tak... Tak není asi jakoby zvyklý to dělat před televizníma kamerama, ale tak jenom rozhlasově dáme nějakou lehkou reportáž. To ne, byl velký bavič. No. Jo. Mm-hmm. Mimochodem, když už jsme u toho, že Vašek je velký bavič, tak je tady otázka z Facebooku, která se vás docela bytostně týká. Je namířená na Marka. Jak ty vlastně zvládáš to, že ani Vašek, ani Martin už nejsou členy Baníku? Tak je to smutné, já už jsem to kolikrát říkal. Já myslím, že to je vizitka, to je prostě i to ostuda Baníku, protože pokud se klub zachoval k těmto dvou mračům takhle, jak se zachoval v realitě, tak je to nepochopitelné, chybí tam absolutní respekt těmto dvou, nejenom hráčům, ale jakoby klukům, protože to jsou kluci, kteří, a to dneska neříkám, že tady sedím, že jsme kamarádi, ale to jsou kluci, kteří 20 let v Baníku dali do toho úplně všechno a takový konec si určitě nezasloužili. S tím souvisí otázka, kluci, na vás, na oba. Jak oba to ještě plánujete, případně s profesionální kariérou? Na Václava, jak je na tom zdravotně? Tak jsem vlastně 6 měsíců od poslední operace kolena a jedu ještě do Německa nějakou závěrečnou rehabilitaci a tam se rozhodnu, o co dál, protože to koleno už je po třetí jakoby po velkém zranění, takže uvidím. Rád bych si ještě zahrál, určitě bych to rád ukončil na hřišti a samozřejmě mi líto, že to nebude v Baníku. Martine? Já těžko říct, jako já jsem se pořád nevzdával jakoby myšlenek na profesionální fotbal. Nicméně po tom, co se stalo jako před rokem, tak jsem byl jakoby docela zlomený, ale opravdu nevím. Žádná nabídka v mých letech už asi dobrá, asi těžko přijde, ale kdyby byla, těžko říct. Jsi připravena, kde se udržuješ? Jako něco jsem plánoval, udržoval jsem se dost, jako něco se jakoby rysovalo, nedopadlo to. Do sportu denně, makám denně a fakt teďkom neumím říct, co by bylo. Spousta dotazů je na to, koho máte jako favorita Ligy mistrů. Pojďme to stáhnout, pánové, na Bayern. Dokážete si představit jeho cestu až do berlínského finále? Tak já myslím, že tím, že je to v Německu, tak o to ta motivace by byla větší, ale tam těch překážek si myslím, že bude ještě hodně, ale samozřejmě je to tým, který spolu podle mého názoru s Barcelonou, Realem, uvidíme, jak dopadne Chelsea. Na začátku jsme, Vašku, říkali, že lidi mimo Bavorsko úplně Bayern nemusí. Když bude finále Ligy mistrů v Berlíně, budou Němci fandit Bayernu? Tak to si myslím, že určitě, že prostě když je to německý mančov, tak by fandí asi všichni. Ale jak říkal Marek, těch mančovtů tam je pořád ještě dost kvalitních na to. Bayern to bude mít prostě ještě těžké, ale určitě patří mezi ty horké kandidáty. Velebil si tady Holgera Badstubera. Ty si říkal, že on má velké štěstí v okamžiku, kdy ještě, když byl velmi aktivní Uli Hennes, tak že ho strašně podržel v okamžiku, kdy se zranil. Tak četl jsem právě s Hennesem nějaký rozhovor o tom, jak vlastně on na vlastní kůži zažil to, že se mu něco stalo s kolenem a nebyl úplně vítaný v tom klubu, takže jedna z těch dneska myšlenek Bayernu je to, že prostě se k těm klukům, co mají nějaké problémy, jak zdravotní nebo třeba jiné rodinné, tak se snaží chovat tak, aby v tom klubu zůstali a pracovali třeba nebo takhle. Prostě jako na Baníku.
Nic, pánové, Jakub Dočkal, společná otázka. Vezmeme to na Martina. Který trenér ve vaší celoživotní kariéře byl pro tebe za A nejdůležitější, za B nejoblíbenější a za C nejneoblíbenější? Cečko můžeme vynechat. Cečko vynecháme, to by bylo. A nebo vlastně ne? Já radši vynechám. Ale těch trenérů byla spousta. Vzpomínám na Karla Večeřu. To byla éra, že to i Vašek musí říct, že to byla nádhera. V roce 2010 jsme šli s Mirkem Koukem až skoro za titulem. Taky výborná vzpomínka. Co mě bavilo strašně s kým trénovat, tak byl Werner Lička, tréninky byly skvělé. Bylo těch trenérů spoustu, třeba Petr Uličný, který mi dal první šanci v lize. Je to hodně, no. Nerad bych jakoby na někoho třeba zapomněl. To by bylo jako... A o těch neoblíbených mluvit nebudu. Otázka jednoznačná na Marka. Co si myslíš o tom, že vietnamský podnikatel BT Chaubalem má získat 30% podílu v AC Milan v tvém klubu? No tak co uděláme, nic, no ne? Tak dneska ta doba je prostě, že ti lidi dneska, co mají ty peníze, tak pro ty evropské kluby jsou kolikrát vysvobozením, takže já si myslím, že to je jenom otázkou času, jestli to bude nějaký vietnamský podnikatel, nebo tajský, nebo nějaký čínský. Prostě je doba, kdy v té italské peníze už to asi nezachrání. Italské peníze už to nezachrání a prostě je třeba taková větší injekce tady od těch lidí, co těch peněz mají dost. No. Jak to vlastně teď vy máte s Baníkem? Co byste přáli Baníku? Tak Baníku, tak já strašně fandím klukům, oni to všichni dobře ví. Kdyby to mohli potvrdit, tak by to určitě potvrdili. Fandím lidem, ať jsou spokojení, kteří chodí na ten fotbal, protože lidi dělají Baník. A na to se v Ostravě zapomnělo nebo zapomíná hodně. No. A přeji jenom to nejlepší a no, tak bych to asi ukončil. Nemáš co dodávat, ne? Ne, taky tak. Samozřejmě Baník, já myslím, že všichni budeme milovat a je to jako srdeční věc, ale že jsou věci, které se staly a bohužel je to, jak to je, ale je to historie klubu, fanoušci, takže jo. Tolik tedy pozvánka na příští týden, kdy se na vás samozřejmě těší kolega Libor Bouček a vzácní hosté. Chybět u toho nebude ani Marek Ankulovský, který se vypraví do Monaka. Těší se víc na fotbal nebo na Honzu Kollera? Těším se na Honzu Kollera, na sluníčko, na fotbal, na Rosu. Doufám, že bude u toho a jedu si to užít. Děkuju. Marek Ankulovský, ambasador projektu a dvě fotbalové ikony Baníku Ostrava, Václav Svěrkoš a Martin Lukeš. Toť dnešní hosté. Pánové, já vám děkuji, přeji vám vše dobré, nejen na fotbalovém trávníku. S vámi se loučím a přeji příjemný zbytek středečního večera. Naschledanou.